Pokračuju se stupu do tajemné chodby, kterou jsem ještě neviděl. Teda. To vede pořád dál a dál. Musím si vzít batoh. Pokračuju v průzkumu tajemným podzemím tohoto zvláštního hradu St. Andrew. Vede mě to neznámou cestou, která je zazděná. Tady to končí. Proto musím zase zpátky. Je tam nějaká tajemná šachta, která asi je jako větrací. Ano, to je ono. Tam už je kanál. Konec výpravy.